Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já se omlouvám, že mám tady velké skřípět, ale trošičku jsem přišel o hlas, aniž bych někde zpíval, ale nějak, mám nějakou indispozici, snad mi budete rozumět. Takže já jsem přišel vás seznámit s projektem energeticky soběstačné obce Kněžice, který v podstatě vznikal v roce 2000 až 2001. To byly první myšlenky v období, kdy jsme dávali dohromady územní plán. Řešili jsme koncepci té celé obce a toho dalšího vývoje. V podstatě tenkrát jsme používali selskou logiku, když to naše území stačilo pro ty naše předky, aby byly energeticky soběstační, tak proč bychom to nemohli zkusit my, i když teda ty podmínky samozřejmě jsou úplně jiné. První myšlenka byla kotelna na biomasu s tím, že obec vybuduje zařízení, prodá teplo obyvatelům, obyvatele zaplatí, obec zaplatí zemědělci, který to vypěstoval a v podstatě budou všichni spokojeni, protože ty finanční toky zůstanou v obci. Tahle představa došla až do finále, kdy jsme měli stavební povolení, bohužel se změnily podmínky, takže jsme museli přehodnotit situaci a doprojektovali jsme vlastně ještě bioplynovou stanici, která funguje na odpady a v podstatě jenom proto, že jsme řešili opět více problémů najednou a to bylo především to, že si zpracujeme ty odpady, které jsou v obci, nahradíme si i kanalizaci a čistíme odpadních vod, protože to zařízení umí zpracovávat i kaly ze septíku a žum a že samozřejmě ta ekonomika se vylepší, oživí tím, že výroba elektřiny je přece jenom lepší biznis než výroba tepla, proto to je tak, jak to tady vypadá v této zemi, protože ti velcí hráči na trhu pochopitelně pracují s velkými financemi a proto nechtějí na nějakou decentralizaci slyšet. Obec Kněžice, malebná vesnička ve Středočeském kraji, leží na rozhraní Královéhradeckého a Středočeského kraje. Tady vidíte snímky, to je vlastně část bioplynové stanice. Energeticky soběstačná obec, nazvali jsme ten projekt tak především proto, že jsme schopni vyrobit množství tepla i množství elektrické energie, které stačí na uzásobení všech obyvatel v naší obci. Samozřejmě elektřinu zatím jim neprodáváme, na tom teprve začínáme pracovat s Nano Energies, kteří od nás odebírají elektřinu, ale teplo jim samozřejmě dodáváme do domácností, ale elektřiny vyrobíme za rok tolik, že v podstatě ani ti naši obyvatelé nedokáží spotřebovat, ale samozřejmě to jde tím způsobem, že ji dodáváme přes distributora, což je v naší lokalitě ČES. Takže generální dodavatel byla Skanska, předkladatel projektu obec Kněžice, poskytovatel úvěru byla Komerční banka a v podstatě tady zmizlo, že subdodavatelem kotelny byl tenkrát, dneska je to Bioprojekt, tenkrát to byl Tomášek Servis Ostrava a kotelnu dodával Step Trutnov. Tady vidíte schematické zobrazení, jak to vypadá v reálu. Tady začneme u té strojovny kogenerační jednotky. Tam se prakticky nachází to srdce té bioplynové stanice, což je motor, který spaluje bioplyn, vyrábí elektřinu, protože pohání generátor a jako každý spalovací motor je potřeba ho chladit, takže místo chladiče tam funguje obec. Po obci jsou rozvedené teplovody, máme napojených zhruba 91% trvale žijících obyvatel. Máme dobře počítáváno na trvale žijící obyvatele, protože ty budovy je složitý i ty přípojné místa nějak vyspecifikovat, takže jsme to udělali tímhle způsobem. Potom vidíte fermentor. Fermentor je 2500 kubíková betonová nádrž, která má integrovaný plynojem, který má objem 800 kubíků bioplynu a tam vlastně probíhá ten metanogenizační proces, to znamená, že tekutina, která se tam míchá, zahřívá na 42 stupňů
tak vlastně z ní se uvolňuje bioplyn. Bioplyn je jímán do toho prostoru pod střechou, kde ten plynojem a odtamtud je nasáván do kogenerační jednotky. Skladovací nádrž číslo 1 funguje jako dofermentor, protože nebyla zastřešená, byly s tím problémy, takže jsme ji zastřešili a zároveň teda využíváme ještě zbytek toho plynu. Potom tam je skladovací nádrž číslo 2, kam už prakticky jde jenom to, co už přeteče z té první nádrže v případě, že je plná. Takže k tomu zpravidla dochází jenom v zimním období. Ta fotka je dělaná z kotelny, takže vidíte tam vlastně střechu kotelny. Tady dole, v podstatě opět, tady máme tu část té bioplynové stanice, část fermentoru a skladovací nádrže a zároveň tam je i vidět kogenerační jednotka, která má výkon 330 kW elektrických a 405 kW tepelný výkon. Zde je to schematicky znázorněno, v podstatě to funguje tak, že, jak už jsem řekl, kogenerační jednotka jede celoročně, pokud má dostatek plynu, tak jede nepřetržitě, vyrábí teda elektřinu, dodá do sítě, určitou část si spotřebuje na vlastní spotřebu, ale teplo dodává přes ty teplovody do těch jednotlivých domácností prakticky po celý rok. Část toho tepla se používá na hygienizaci těch odpadů, které jsou rizikové, to znamená, že tam je nebezpečí salmonely nebo nějakých jiných patogenů, které se nějakým způsobem dokáží zlikvidovat při 70 stupních a při hodině zdržení. Je tam, tady vidíte teda jako v podstatě to, co už jsem popsal na té fotografii, to schéma. Tady je znázorněno zpracovávání těch odpadů, které v podstatě nás asi nejvíc tížily, protože ty jsou zatížené evidencí, jsou to takzvané vedlejší produkty živočišného původu třetí kategorie a u nás se teda především zpracovává krev z jatek ve velice malé množství, ale ve trošku větším množství se zpracovávají odpady z restaurací a jídelen. A to je samozřejmě problém hlavně evidenční, protože tyto odpady podléhají poměrně dost přísným kontrolám, takže veterina si už u nás pořídí hotel nebo něco takového. Tady vidíte teda princip kotelny, je tady kotel, tady je vlastně kotel na slámu, ten má výkon 800 kW, tady dole vidíte kotel na štěpku, ten má výkon 400 kW, zde je znázorněna nebo vyfocena doprava paliva do kotle na slámu a tady vlastně vidíte tu část kotle, teda kde ta sláma vchází do toho zařízení. Vidíte tady ten vlastně výklopník, na který ten balík najede, zavře se to a to zřezací ústrojí odřezává v podstatě plásty toho balíku a dochází ke spalování celých těch plástů, takže nerozdružujeme. Tady dole vlastně jsou znázorněny nebo vyfoceny ty teplovody a ty združovače nebo směšovače, které to vlastně všechno tu vodu z těch třech zdrojů míchají a posílají do obce. Takže je to integrovaný projekt, zpracováváme dřevní odpad z výroby lesů, částečně si ho i sami děláme, už jsme schopni si vyrobit zhruba 50% štěpky ke spalování. Částečně spalujeme i cíleně pěstovanou fitomasu, takže jedná se především o šťovík. Vyrábíme topné pelety a ty vyrábíme především proto, že Kněžice mají 500 obyvatel, ale mají dvě místní části a v podstatě Kněžice jako takové mají 400 obyvatel a pouze ty Kněžice jsou napojeny na ten centrální rozvod, protože Osek a Dubečina, což jsou ty zbývající katastrální území, tak ty jsou hrozně malí a jsou strašně vzdálený. V obě ty části mají vlastně, každá část má o 50 obyvatelích, takže to nemělo smysl tam ty teplovody natahovat, protože prostě by to ekonomicky nebylo možné. Pro tyto obyvatele vyrábíme topné pelety, to znamená, že jsou to pelety z odpadu rovněž, jsou to takzvané agropelety, jsou to odpady především z čištění, obilí a ten odpad, který prakticky z toho zbyde, ten prach z těch odlučovačů a podobně.
území zdrojů většina těch surovin nebo těch odpadů se dováží zhruba do okruhu 15 km, ale jak jsem ukazoval, ty odpady z těch restaurací a jídel samozřejmě jsou z různých vzdáleností podle toho, jak to ty svozové společnosti jsou schopné dopravit, protože oni tu logistiku mají zmáknutou poměrně dobře, takže dokáží to svážet i na větší vzdálenost, aby se jim to vyplatilo. Takže dopady projektu. Ozelenění krajiny, samozřejmě snažíme se i už začít vysazovat v podstatě cíleně pěstované rostliny nebo dřeviny. Podmínky k diverzifikaci zemědělské výroby, ten projekt také dělám, a krom toho, co jsme ani na začátku v podstatě nedokázali domyslet, je tam poměrně velký efekt v zadržování vody v přírodě, protože ten projekt vrací nějakých 20 až 23 tisíc kubíků vody za rok zpátky do půdy formou toho digestátu, což je vlastně organické hnojivo, které je certifikované státním kontrolním úzusem. Samozřejmě zvýšení zaměstnanosti, abych na to nezapomněl. Jedná se o to, že ten projekt zaměstnává 5 obyvatel, takže z 500 hlavé obce vlastně zaměstnává 1% obyvatel, tak si myslím, že i to je poměrně výrazný dopad na tu zaměstnanost vaší obce. Princip, takže jak už jsem řekl, princip je, se skládá princip plotelny ze dvou kotů spalující biomasu, slámu a dřevní štěpku z kogenerační jednotky a z rozvodu teplé vody. Ty teplovody jsou v podstatě po celé obci, ale je to tlakově oddělený systém, takže ty obyvatelé mají výměníkovou stanici a jejich otopné systémy jsou napojeny přes výměník, to znamená, že jsou tlakově odděleny a nedochází k mísení vody v těch soukromých systémech a v tom obecním, protože to by sebou neslo poměrně velký rizika. Takže tady jsou popsány ty výsledky toho projektu, asi za zmínku stojí to, že náš projekt šetří zhruba nějakých 11 000 tun emisí CO2 za rok, což asi není úplně zanedbatelné, pracovní příležitosti, sociálně ekonomické dopady, si nemá cenu, abych to četl všechno sám, protože to vidíte. Takže bych se ještě zmínil o tom, že cena tepla u nás je dneska 305 korun, včetně DPH za gigajoule. Při přepočtu je to něco málo přes korunu za kilowatt hodinu, abyste měli představu. A to je cena zimní, cena letní, motivujeme ty občany, aby odebírali co nejvíc, protože v podstatě přes to léto nám ještě určité množství tepla zbývá, takže přes léto se prodává kilowatt hodina zhruba za 55 dolarů. To je prosím včetně DPH. Úspěchy projektu, ocenění za energetickou efektivnost v roce 2007, Europe Energy Awards, třetí místo v Energy Globu, cena zdraví a bezpečného životního prostředí a v loňském roce jsme získali sluneční cenu. V současné době probíhá příprava projektu, protože máme problémy ještě stále s biomasou, odpadní biomasou, která má příměsi kamení a písku, abychom ji mohli zpracovávat, protože v tom našem mokrém procesu to dělá poměrně dost velkou neplechu, ničí nám to čerpadla, míchadla, do těch ložisek funguje to jako brusidlo, jako obrus, takže jsme přistoupili k myšlence suché fermentace, kterou bychom chtěli prostě v budoucnu nějakým způsobem nainstalovat a zpracovávat i tyto odpady, protože to se především jedná o to, co ty obyvatelé smetou kolem svých domků, nahrabou na zahradách a prostě nerozstřídí to, hodí to do jedné popelnice. Takže na to by ta suchá fermentace v podstatě byla ideální. Projekt samozřejmě přímo souvisí s hlavním cílem naší místní akční skupiny. Navazuje na projekt pozemkových úprav a má plnou podporu té místní akční skupiny, protože ta se ubírá samozřejmě i cestou obnovitelných zdrojů. Projekt je vyhledáván veřejností a studenty a v
podstatě tím jsme se dostali na konec. Takže to je asi všechno, co se týká biopaliva stanice. Kolik mám času? Mám ještě nějaký? Investiční náklady byly 138 milionů, včetně DPH, takže od toho odečteme-li zhruba 26 milionů DPH, a to, že nám tady ministerstvo životního prostředí dalo 10 milionů, tak vlastně od České republiky jsme dostali minus 16 milionů. A pak od toho odečteme teda náklady na kanalizaci, kterou bychom museli vybudovat, což třeba pro samotný Kněžice je představa zhruba nějakých 45 milionů, tak se dostáváme na poměrně reálná čísla za to, že jsme vybudovali 1,6 MW tepelný zdroj a 330 kW elektrický zdroj. Vychází nám to na návratnost zhruba 15 let, což bylo deklarováno v tom úplně původním výpočtu cash flow, ale spíš se tady ještě jedná o to, že obec, která měla 6 milionový rozpočet, tak si musela vzít úvěr 46 milionů, což si myslím, že je taky docela kuriozita. A v podstatě to byl takový malý zázrak, že se to podařilo tohle všechno dotáhnout do konce, včetně toho úvěru, protože to nebylo jednoduché. Já, jak tady vidím, většinou teda se potkáváme, známé tváře vidím, jako vždycky si tak nějak posteskneme a ono se stále nic neděje a teď ty zákony, které teda u nás, nebo zákon o obnovitelných zdrojích, tak v podstatě tomu dal všemu korunu. Tak ještě abych vás potěšil, tak něco obdobného nás čeká v odpadovém hospodářství, což je takzvané ISNO, a to je v podstatě princip spaloven, které nahradí skládky komunálního odpadu. Tak jenom pro představu, abyste věděli, tak v této republice, pokud by každý kraj měl svoji spalovnu, což samozřejmě nelze, tak bychom měli, dejme tomu, 13 spaloven, a v současné době funguje 150 skládek komunálního odpadu. Logicky každý z nás z toho vyjde to, že se z 10 násobí dopravní náklady. To je jednoduchý. A už víme to, že dneska spalovny spalují odpad za 2000 za tunu, přičemž my ho skládkujeme za 1000. Takže každý si udělejte obrázek, co nás čeká. Děkuji za pozornost. A já bych ještě přece jenom, kdybyste mě chtěli krátce o tom podílu a spolupráci občanů při vývoji a realizaci toho. A tak samozřejmě, ty občany, to je ten zásadní problém, který je, protože přesvědčit lidi na vesnici s něčím, co nikdy neviděli, co si nikdy neosahali, to je prostě problém obrovský. U nás jsme začali postupným přesvědčováním, když jsme zkoušeli, jaký by byl zájem o plynofikaci, se přihlásilo určité množství lidí, potom jsme řekli ano, tak zkusíme biomasu, tak v podstatě ten stav se nezměnil, zůstal ten počet stejný, ale tak jsme dělali další osvětové akce, což při zastupitelstvech, různé schůzky, zájezdy, ty lidi jsme přesvědčovali, takže jsme se dostali na nějakých 80 přípojných míst, ale to bylo málo, takže jsme použili takový fígl nejstaršího zastupitele, takového váženého pána, jsme patřičně poučili informacemi a vyslali jsme ho do terénu. Takže on prošel ty ještě nerozmyšlené obyvatele a dalších 40 v podstatě přesvědčil. Takže to už byl takový výrazný posun, který nám tedy jakoby řekl ano, teď už je to, už to stojí za to, takže jsme v podstatě do toho teda šli a požádali o dotaci a ve chvíli, kdy jsme byli úspěšní a kdy se rozhodlo definitivně, že ten projekt se bude realizovat, tak se probudilo dalších 28 lidí. Takže v dnešní době už máme zhruba 152 přípojných míst, protože ještě další 4 se zrealizovaly už v průběhu vlastně toho zachodu toho projektu, ale jako největším tahákem pro ty obyvatele samozřejmě byla ta chvíle toho, že se řeklo ano, bude se to dělat. Takže oni do toho šli se svojí finanční spoluúčastí 10 tisíc, což bylo v podstatě zanedbatelné, ale jinak jsme nebyli schopni je nalákat než na cenu přípojky, což bylo 10 tisíc, a na cenu tepla, což tenkrát bylo 260 Kč za gigajoule, s tím, že budeme valorizovat. Ovšem v té době cena uhlí, protože jsme se chytali ceny uhlí, tak v té době cena uhlí byla někde na nějakých 220-240 korunách, dneska je o stovku vejš, takže ty naši obyvatele, samozřejmě i já, protože jsem taky odběratel, jsme na tom de facto vydělali, protože
jsme byli donuceni přinést už smlouvy o smlouvě budoucí při podávání žádosti a tam už musela být nadefinovaná cena, takže tam jsme samozřejmě dali tu cenu někde kolem 265 korun, tuším za gigajoule, že to bylo. Takže ty obyvatelé byli ochotní samozřejmě tolerovat pouze navyšování o inflaci. Takže proto jsme dneska v podstatě asi nejlevnější zdroj centrální tepelný v této republice.